se vydá slova. Já to zkusím bez mikrofonu, slyšíte mě dobře? Děkuji. Tak já bych chtěla nejprve poděkovat panu profesorovi za pozvání na přednášku. Při té příležitosti jsem přemýšlela, jaké téma vybrat, kdy vás to oslovil. A konec jsem se rozhodla pro vývoj ženských pojmenování. Moje úvaha byla jednoduchá. Čas od času se vzedme v České republice vlna zájmu o ženská pojmenování, konkrétně o ženská příjmení. Jedni tvrdí, že přechylování žen ponižuje, nebo že působí problémy v zahraničí, druzí naopak poukazují na tradici a praktičnost přechylených příjmení v české komunikaci. Jak to tedy vlastně je a jak to bylo? Co k tomu může říct vývoj ženských pojmenování? Na tuto otázku neexistuje i jednoznačná odpověď a já se také o nic takového nepokouším. Ve svém vystoupení chci ukázat, jak se ženská pojmenování vyvíjela v koexistenci s pojmenováním mužů a nedospělých dětí. Můj výklad skončí v polovině toho 18. století, tedy v době, kdy potřeba závazných příjmení pro obyvatele českých zemí už byla prakticky nutností. Ovšem to období poloviny 18. století a století 19. není ještě systematicky prozkoumáno a proto ten svůj výklad zde končí. Ale myslím si, že i ty starší etapy vývoje, které vám zde představím, budou mít taky určitý význam pro ty naše dnešní názory. Posuďte sami. Tak, moje přednáška se zakládá na spolehlivém historickém materiálu ženských pojmenování od 12. do poloviny 18. století. Tedy na datech, která jsou spoletná, na doklady, které jsou spolehlivě datovány z těch příslušných období. Při ní se opírám o své dvě monografie, které jsem věnovala právě vývoji antroponym v českých zemích. Dalším materiálem je potom onymický materiál excerpovaný z dalších vydaných a nevydaných písemností, které nejsou uvedeny v mé práci. A jako třetí zdroj mých materiálový jsou diplomové práce o starobylých antroponymech. Těchto prací si cením, všechny vznikly pod mým vedením a většinou je psali historici. Takže posluchači oboru český jazyk a historii. To znamená, oni zkoumali a analyzovali jména, která dosud nebyla vydána. Takže ten materiál jenom přes ty diplomové práce je prostě přístupný těm, kteří se v těch příslušných období v 16. 17. století třeba v těch materiálových strojích nějak nevyznají. No a samozřejmě pro srovnání užívám Benešovy monografii a monografii Jana Svobody, to je samozřejmě. Ty vývojové etapy antroponymy, které vám zde představím, se v podstatě v základních obrysech shodují s těmi etapami češtiny. Začínáme obdobím 1150 až 1300. To jsou vlastně v té době, se počíná formovat antroponymie českých zemí. Pro lepší pochopení těchto jmen je třeba znát jazykovou situaci, a teď se omlouvám diachronním bohemistům, že občas řeknu něco, co je pro mě samozřejmé, ale prostě nevím, kdo všechno se v té diachronii zná, raději některé věci budu opakovat. Takže v českých zemích plněla funkci kulturního jazyka středověká latina a částečně též církevní slovanština. Do poloviny 13. století nebyly ještě doloženy žádné souvislé české texty. Proto tedy ta česká propria jsou zároveň důležitým dokladem o nejstarší češtině. Prakticky jde o první nejstarší česká slova. Já jsem vám vybrala třeba dvě jména ze 12. století, Boguslav a Dobrota. Před rokem 1150 máme jen málo jmen doložených, většinou jsou to na českých denárech nebo nějakých kopiích starších listin a ty kopie jsou třeba z 11. století, ale opravdu je to zanedbatelný počet. Teprve po roce 1150 přibývá antroponym a na konci 13. století už jich máme tolik, že můžeme spolehlivě popsat,
jaké tehdy panovaly pojmenovací zvyklosti. Jak vypadal repertoár tehdejších antropologů? Tak samozřejmě ho tvořila ta jména domácí česká. Já jsem ve své monografii analyzovala asi 1700 různých jmen praslovanského původu nebo vzniklých v češtině. Ale ten repertoár antroponym ještě tvořila také jména přejatá, především tedy hebrejská, řecká, latinská a německá. V té době byla ta společenská potřeba oficiálních jmen velmi malá. Oficiální jméno je to jméno, s kterým ten člověk vystupoval na veřejnosti. Dejme tomu třeba v listinách nebo v nějakých jiných zápisech. Ta společenská potřeba prozatím byla malá, proto máme těch jmen nemnoho. No a v případě ženských jmen si domyslíme, že byla téměř nulová, že? Což souviselo s postavením žen ve společnosti. Jaké zdroje máme z tohoto období? Já si je dovolím připomenout, protože je to přece období, které není tak úplně známé. Jednak jsou to administrativní listy a listiny a především uspořádané ve spolehlivé edici Codex Diplomaticus et Epistolaris Regni Bohemie. Já zde uvádím jenom dva díly, protože z těch dvou dílů zde mám příklady, ale ve své práci jsem samozřejmě do své práce zahrnula díly všechny. Potom jsou to klášterní nekrology, tady z nich získáme jména řeholníků a řeholnic. Připomínám třeba nekrolog Podlažický, ale jsou také jiné. A potom díla historická, především Osmova kronika, a pro naše období jsou to jenom ty rukopisy, které spadají do konce 13. století. Další jsem do svých výzkumů pro toto období nezahrnula. A hned připomenu, budu citovat pro jednoduchost Hrdinova překladu. Ludmila, babička knížete Václava, mladá sestra Boleslava II. Takže to jsou ta ženská jména. Všem sledovat ženská jména v tomto období je velmi problematické, protože v těch listinách nejsou vždycky uváděny nějaké blížší údaje. Třeba v případě řady svědků, kteří potvrzují nějaký ten právní výkon, je tam napsáno, zde jsou svědkové nebo svědkové jsou tito a máte tam řadu jmen. A není tam u toho nic. Takže když víme, že Akmeny a Jakmeny se mohly vztahovat jak k mužským jménům, tak k ženským, tak je to veliký problém. Pokud je třeba nějaký zpřesňující údaj, jako máme tu Boguška, Filius, Boguše, tak samozřejmě nepochybujeme o tom, že je to muž. Ale pokud je někde třeba jenom bezděda nebo sobka, tak asi nemůžeme se rozhodnout jenom tak, o jaké pohlaví jde, protože ta jména opravdu nebyla nějak pravidelně určovaná mužům nebo ženám. Já jsem uvedla příklad Milgost a Milogosta, jsou to kompozita. A přitom i ten Akmen je mužské jméno. Naproti tomu Bohumil a Bohumila se liší podle pohlaví. Takže opravdu nelze to odhadnout. Lépe se orientujeme ve jménech cizích, přejatých, Abatiše Agnes, Abatiše Adlajda, ale i když započítáme tam přijatá jména, těch ženských jmén je zde opravdu málo. Ovšem, jak jsem říkala, můžeme popsat, jaké tehdy panovaly ty pojmenovací zvyklosti. Panovala oficiální jednojmennost. To znamená, že pokud nějaký člověk vystupoval na veřejnosti, tak vystupoval s jediným jménem. Já jsem vám tady uvedla úryvek z listiny z počátku 13. století. Klemens, Dobročest a Zdislav. Tady u té Zdislavy, tam víme, že šlo o ženu. A když se podíváte, tak všecka tři jména bez rozdílu pohlaví jsou zaznamenávána stejně. Ovšem v tom 12. století, ale zejména ve 13. už to oficiální jméno bývá často provázeno nějakým apelativním nebo propriálním doplněním. Třeba Daniel Pragensis Episcopus, to se už objevuje poměrně pravidelně. Nebo třeba Bohuslavus Miles, a z toho Miles, i když je to apelativum, poznáme, že jde o mužem, že to znamená rytíř.
Takže nám tady, tady ty různé výrazy, ať už propriální nebo nepropriální, pomáhají blíže určitou osobu. Ale jak vidíte z toho dokladu Klemens Dobročestislava, tak to nebylo vždycky. Ale v tom 13. století se s tím setkáváme už často a já jsem si tady vybrala příklad zase z Kosmovy kroniky. Bořivoj splodil dva syny, z Pitihněva a Vratislava, z Ludmily dcery Slavibora, knížete z Hrabušova. A vedle toho kněz Petr splozený z otce Podivy. Když se podíváte, oba jsou identifikovány stejně, jak ta žena, tak ten muž. Závěr. V té době nebyl rozdíl v pojmenování mužů a žen. V obojím případě bylo možné pouhé oficiální jméno, a nebo, a to zvláště v tom 13. století, oficiální jméno a výraz doplňující. Ten výraz doplňující vyjadřoval společenské postavení, příbuzenské vztahy, vztah k místu a ještě něco třeba další zpřesnění. Takže to ale nebylo závazné. A zase mám tady příklad z Kosmovy kroniky. Zemřel slavník otec svatého Vojtěcha, zemřela Střezislava, ctihodná matka svatého Vojtěcha. Že z toho nám vyplývá, že žádný rozdíl mezi pojmenováním mužů a žen v té době nebyl. Přicházíme do dalšího období. Je to období 13. a 15. až 15. století a toto období už nám přibližuje veliké množství písemností bohatých na antroponyma. A to už všech obyvatel českých zemí, všech vrstev, urozených, neurozených, mužů, žen a nedospělých dětí. Takže zde si už můžeme udělat dobrý obraz o tom, jak se pojmenovávají muži, ženy a děti. Připomínám, že jednotlivé dokumenty jsou psány latinsky, česky a německy a zápisů jmen často odpovídá taky ta podoba Petrus, Petr nebo Peter a podobně. Tady to platí i pro to další období, i tam najdeme třeba latinské zápisy, jinak většinou české a německé. Jaké byly pojmenovací zvyklosti? Můžeme říci, že oficiální jednojmenost trvá, protože přece jenom v takových důležitých momentech v těch listinách může vystupovat, nebo v jiných administrativních dokumentech může vystupovat člověk jenom s tím jedním jménem. Ale přece jenom tu dochází k určitým změnám. Za prvé, z pozice oficiálního jména ustupují jména domácí. Ta jména, která byla praslovanského původu a měla takové nejrůznější motivace, jako třeba Hlaváč, Černoch nebo kompozita Držislav a Vojislava. A tato jména postupně ustupují, tato jsou ještě ve 14. století doložena v listinách, ty čtyři, ale postupně jsou nahrazována jmény světeckými. A třeba Jan, Kateřina, no a díky českým svatým se drží v přehledu také česká jména Václav a Ludmila. Takže mění se ten repertoár oficiálních jmen. Ta česká, ta praslovanská, nejde o světce, tak ustupují. Ve využití oficiálních jmen není tedy rozdíl mezi mužskými a ženskými jmény, jak vidíte Václav a Ludmila. Liší se jenom svou četností a to na základě té skutečnosti, že opravdu ty ženy ve srovnání s těmi muži vystupují na veřejnosti méně. Pojmenovací zvyklosti se ještě vyznačují jednou změnou a to, že to oficiální jméno, nebo to také mohla být jeho hypokoristická obměna, oni se často budou střídat, tak to oficiální jméno už je stále častěji provázeno nějakým nepropriálním výrazem. Matuš Řezník, Svatuš Řezník. A i když jsou to jasně ještě apelativa, aspoň z počátku, v tom 14. století, tak ku podivu, pokud ti mužové se vyskytují v těch listinách častěji, tak se tam pořád drží ten Řezník, přestože to je apelativní. Takže vypadá to, že už mají takové pevné postavení. No a potom vlastně daleko důležitější je to doplňkové antroponymum přímý. Přímý je jméno neoficiální, je nezávazné, nedědičné a nestálé. No, není jako nějak pevně ustanoveno, vzniká spontánně a
také se spontánně vyskytuje, ale směřuje to k jistému ustálení. Do té funkce přímý se tedy dostávají neoficiální přezdívky nebo původní hypokoristika, která si na tu veřejnost ta příslušná osoba přinesla z toho soukromého prostředí. Macek dictus moudrý, tak to už je přímý. Vyskytuje se také v podobě macek moudrý, anebo v latinském překladu macko prudens, to je pořád ta jedna osoba. Nebo jíra řečený jirsa. Jirsa je hypokoristika. No a samozřejmě také ten typ toho povolání společenského postavení se postupně mění v přímý. Ale my nepoznáme ten bod toho zlomu těch konkrétních jmen, protože velké písmeno neoznačovalo, že neoznačovalo osoby, jako to vlastní jméno nebylo takto graficky vyznačeno, takže se můžeme jenom domnívat, že tady ten vývoj byl takový spíše postupný. No a teď se podívejme, jak ta mužská přímý vypadala. Takže u těch mužů se začalo prosazovat takové vlastně dvoučlenné jméno, oficiální jméno a nepropriální pojmenování, to mohl být třeba kovář nebo ten řezník, a nebo už rovnou přímý, a to se prosazovalo u všech osob, a toto bych prosím potrhat, u všech osob, které v dané společnosti hrály významnou roli. A myslím si, že každý si dovede představit, že v rámci té rodiny hrál tu nejvýznamnější roli člověk, který zastupoval tu rodinu na veřejnosti a spravoval také ten majetek. On měl vůči, vystupoval a veškeré ty věci prostě za tu rodinu zařizoval. No a u tohoto přímý bylo nejčastěji, tady jsem ještě to uvedla tu definici přímý. Byl to tedy důležitý prostředek k odlišení osob stejného jména, a to zejména v těch početnějších komunitách. Tam už v rámci tehdejšího rozvoje společnosti, tam už to jim jedno jméno málo kdy stačilo. Jaké byly základní motivace přímý? V podstatě vám to nebude cizí, protože stejné motivace nacházíte dneska v příjmeních. Takže postavení svého nositele vyjadřoval Toma Olšerik. Je zajímavé, že on byl veřejně, byl oficiálně Tomáš a vystupoval byl Toma nebo Tomáš. Dále jeho vlastnosti Jan Tučný, Petr Námožník. Činnosti Paše, Dictus, Svázal. Jeho vztah k osobě, a to bych podtrhla, nejčastěji k otci, Pavel Špičkov, což je dnešní Špičkův, a pozor na to, zase si k tomu na konci přednášky vrátím, to Špičkov se nakonec změnilo v nominativ Špička. No, tady ta jména ustupovala. Dále byla významná motivace vztah k určitému místu, Hynek z Miličína, Nikolaus Tachovský. Proč jsem se tolik věnovala těm mužským příjmením? No proto, protože ta ženská jména se na nich zakládala. No, proto jsem chtěla, abyste si ty typy uvědomili. Dcery byly nejčastěji identifikovány vztahem k otci, manželky a vdovy vztahem k manželovi, popřípadě k dospělému synovi. Méně často se jednalo o jiného příbuzného, mohl to být strýc, teta, mohla to být poručník a tak dále. Ženská pojmenování v závislém postavení. Podívejte se, jak to vypadalo. Havel a Jana, sirotci pojánkovi, chlapec i děvče. Zíka Skotětová zapisuje Šimonovi zeti svému, také Elšce dceři své a ženě tého Šimona. Zeť i dcera jsou definovány, identifikovány vzhledem k Zíkovi. Pašek z Vrátna přistoupil před nás s Kateřinou z nevěstusu. Pavel Strýček a Lída, manželka jeho. No a jestliže potom ta Lída vystupuje dál a už je dostatečně známa, tak někdy vystupuje už pod tím přímým Lída Strýčko. Matěj z Vrátna, syn Strnadu, poručil ženě své Kačce. Takže i ten zástupce rodiny se mohl někdy odvolávat k tomu otci. Bartoš z Březinky i s mateří svůj Janu. Takže tady tu hlavní roli už převzal syn. Jaké byly shody? Tak myslím si, že se mně podařilo ukázat, že byly shody v mužských a ženských pojmenováních v případě nedospělých dětí. No, chlapec, děvče, sirotci,
po Nemoštíkovi a tak dále. Stejně jako dcery byly tedy pojmenováni nedospělí synové a často také ostatní mužští příbuzní, kteří zamývali vůči otci, tchánovi nebo jinému příbuznému společně jako podřízené postavy. Ovšem, bylo to sice málo, ale občas se objevilo i to, že ta žena se vyskytovala v pojmenování nezávisle. Byla to žena, která měla majetek, zastupovala rodinu a potom užívala úplně stejné typy pojmenování jako muži. Barbora Skotětová, dcera někdy Tomášova rychtáře, připomínám na toho Paška z Vrátna, ten se taky vlastně odvolával tam koci, tu Skotětová, zapsala jest sama sobě i panu Prokopovi manželu svému. Manžel je identifikován vzhledem k manželce. Paní Jana, řečena Herianka, vzdala Mikšovi, sestřenci svému 3/4 role. Mikeš je identifikován vztahem k paní Janě. Paní Vaňka, vdova z Vrátna, vzdala to všecko mění je své po své smrti Jankovi synu své. Dora ze Sudomiřie s Petrem synem svým. Na tom předchozím slajdu jsme to měli opačně. Další zhody v pojmenování mužů a žen. V těch dokumentech, kdy ještě převládala jednotmennost, byly to především urbáře, protože urbáře byli, tam byli ti majitelé usedlosti evidováni v rámci určitých obcí. Takže tam už byl další identifikátor, ta obec. Takže tam někdy stačilo jenom to jedno jméno. A zase vám vybírám jeden urbář z roku 1378, majitele usedlosti. Ondra Mareš Johanka. Je-li Johanka majitelka, je identifikovaná. Tak já tím už. Pojmenování urozených lidí, to si myslím, že je známá věc, že urození lidé měli už 13. století, stabilní dvoučlenné pojmenování a že vlastně ten šlechtický atribut už byl poměrně ustálený ve 13. století. Platilo to pro muže i pro ženy, Elška z Hradce, Kateřina z Vilhartic, někdy manželka urozeného pána z Hradce, Elška z Lanštajna, paní ve Žluticích. Takže tady ty šlechtičny samozřejmě měly to své samostatné příjmení. No a potom jsou tu metronymika. Je to druh příjmení a vyznačuje se tím, že takové příjmení vzniklo z ženského jména. Bylo to tehdy, když měla žena významnější společenské postavení než její nastávající manžel. A potom ten manžel přebíral její jméno. Matěj Kerušin, podle manželky či matky nazvané Keruše, Mikulášek Aneška řečený. Já sama jsem to bohatém materiálu, který mám na tato jména moc nenalazila, takže se zde opírám o osvědčené publikace Svobodu a Beneše. Z uvedených dokladů vyplývá důležité zjištění, že vliv na způsob pojmenování nemělo primárně pohlaví pojmenované osoby, nýbrž její společenské postavení. A to bych zdůraznil, no, společenské postavení. Žena spravující rodiny majetek měla příjmy utvořené stejně jako muži zastupující rodiny. Naopak její syn nebo manžel byli zase identifikováni vztahem. No a přicházíme do toho dalšího období, které charakterizuje postupný rozvoj a zdokonalování státní správy. A to samozřejmě vyžaduje přesnou evidenci obyvatel, jejich majetku a z něho plynoucích povinností. Takže asi si každý představí, že důsledkem byl obrovský nárůst nejrůznějších písemností. Z té doby taky pochází matriky, takže tu představu si už udělat můžeme, ale na druhé straně je těch dokumentů tolik, že zase nemůžeme všichni zvládnout všechno. Já jsem měla to štěstí, že mě to 16. století a začátek 17. z těch nevydaných písemností zmapovali historici z Brněnské fakulty. Oni jeden čas, když oni měli dva obory, tak on si třeba vydal v rámci historie, dejme tomu gruntovní knihu, a ke mně šel udělat ročníkovou práci. Práci zase na ta jména, takže si myslím, že ty práce jsou velmi spolehlivé. Ale z nich vidím, že by bylo potřeba ještě dále to prostudovat.
toto období, když samozřejmě je to oficiálně pořád jenom to jedno jméno, tak toto období bych už nazvala, že zde panuje neoficiální dvojmennost. Proč? Protože pro každého, kdo zastupuje tu rodinu, nebo kdo je nějak významný v té společnosti, tak prostě už má to dvoučlené oficiální jméno. To znamená oficiální jméno plus neoficiální příjmení. A to se prosazuje a postupně v tom vývoji dalo by se říct, že se ustaluje. A někdy se dokonce už dědí. Ne vždy a někdy to třeba není ani patrné z těch různých písemností, ale směřuje to k tomu, aby to bylo nějakým způsobem už ustálené, nechci říct stále, a aby už také máme už náznaky té dědičnosti. Je to proto, že ten zástupce rodiny je objektem i subjektem různých těch administrativních nařízení i majetkoprávních záležitostí, že on vlastně figuruje v čele té rodiny a potom ti ostatní jsou vzhledem k němu identifikovány. Takže jak zde vypadá repertoár jmen? Jsme teď u těch oficiálních jmen, mají stále podobu křestních jmen, které vlastně oni přerostli tím, jak se přebírala ta světecká jména, narůstal křest, tak už jim můžeme říkat křestní jména. Dokonce 17. století, to je mnoha odborné literatuře, to je známé, jsou v popředí Jan, Jiří, Martin, Václav a z ženských jmen Anna, Kateřina, Dorota, Marie, a na nějakých těch předních místech se objevuje také ta Ludmila. Ovšem v 18. století dochází ke změně, protože se začínají v tom repertoáru těch světeckých jmen, která jsou zároveň tím oficiálním, pořád formálně to oficiální jméno, tak se dostávají jména nově kanonizovaných svatých, jako například svatý František. A potom dochází k obrovskému nárůstu jmén Josefa Marie, vzhledem ke zvýšenému kultu Panny Marie a svatého Josefa. Repertoár mužských i ženských jmen je tedy velmi v té době rozsáhlý, o těch velmi četných jmen až úplně po těch vzácných. Ale co je pro naše zkoumání důležité, že výběr konkrétního křestního jména pro narozené dítě, ať už jde o chlapce nebo děvče, se řídí stejnými motivačními podněty. Například rozšíření jmen Marie Terezie, František Josef, přispěla oblíba Marie Terezie a jejího syna Františka Josefa. No a jak teď vypadala v této době ženská pojmenování? Tady je prosím ten velký rozdíl v pojmenování mužů a žen. Spočívá to v tom, že muži jsou nejčastěji zástupci právě té rodiny. A jako zástupci rodiny a jejího majetku téměř pravidelně už v tomto období užívají to dvoučlenné pojmenování oficiální jméno a příjmení. Ženy jsou v naprosté většině případů nadále identifikovány vztahem k zástupci rodiny jako nedospělé děti, stejně jako. Když byste se dívali, jakým způsobem jsou ty ženy identifikovány, tak je tam veliké množství takových různých typů, které popisují vždycky nějaký ten vztah různě široce. Já jsem vybrala jenom několik takových častějších pro ilustraci, protože to samozřejmě v mém čase vymezeném není možné. Tak se podíváme na ženu v podřízeném postavení. Kdy byla žena v tom podřízeném postavení? Žena jako sirotek nebo nedospělá dcera byla identifikována vztahem moci, manželka k manželovi, po případě k otci, a máme i případy, že k manželovi, ještě druhému manželovi, a tak podle toho bylo mi to potřeba. Jedním z těch základních pojmenovacích typů je křestní jméno, jméno příbuzného, případně od něj utvořené posesivní adjektivum plus vyjádření příbuzenského stavu. Anna, manželka Vališky, Kateřina, královického dcera, Anna, dcera Hanušova, Lidmila, vdova Lepova a tak dále. Další typ je křestní jméno plus vyjádření příbuzenského vztahu a jméno příbuzného, které je ještě obohaceno dalším vlastně údaji o tom příbuzném. Rozina, dcera, Tobiáš, Majera, Žajnu, že? To už potom. A teď, když si uvědomíte, že ty různé identifikace dohromady kombinovaly, tak to
počátku třeba išlo o testamenty, tak v tom záhlaví ta žena byla poměrně tak jako květnatě identifikovat. Ale přece jenom v té velké změti pozorujeme, že označení příbuzenského vztahu z toho pojmenování ustupuje. A zůstává tam jenom to jméno příbuzného a to křestní jméno. Dorota, Jiříka, Michala, počítám, že Jiřík, Michal, celou tu dvojici za jednotu. Magdalena, Bukovský. Nebo křestní jméno a příjmy v podobě posesivního adjektiva utvořeného jména příbuzného. Justina, Eliášová. No, tam se vynechala ta manželka nebo kdo. Další křestní jméno plus příjmy utvořené z adjektiva nebo přechylené z mužského příjmy v adjektivní podobě. Tady nepoznáme, jestli byla Julita smutná, nebo jestli byl smutný, tedy její manžel. Tady, pokud tam v těch údajích to nemáme. A poslední typ, křestní jméno plus příjmy utvořené ze substantiva nebo mužského příjmy. Anna Berníkářka, Anna Richtářka, Margareta Gertnerin, Dorota Dlapka, manžel Dlapa, Manda Žáková. Tady bych upozornila na dvě věci. Za prvé, že s tím ova velice tomu ova konkuruje ten sufix a. Ka. Ten je velmi častý. A potom také na to, že sice se tady objevuje ten sufix ova, ale já si netroufám pro toto období rozhodnout, kdy jde o posesivum a kdy jde o to přechylení. Protože ta kvantita v těch rukopisech nebyla nějak jednoznačně vždycky značena. A pokud tam máte genitiv nebo dativ a je tam složená adjektivní deklinace, tak to mohlo být i v případě posesivum. Takže tam člověk je opatrný a většinou jsme se třeba přiblížili té edici a nechali jsme to v té edici s poznámkou, že to mohlo být třeba i opačně. Německá pojmenování, to jsem vám tady dala jenom tak jako, abyste věděli, že tehdejší pojmenovací zvyklosti byly stejné i třeba u těch Němců u nás. Vybrala jsem vám příklady z diplomové práce antroponyma v Chrlickém národovém rejstříku. Chrlice byly téměř německá vesnice u Brna. Podívejte, Elisabeth Vitip Nahdem, Hans Stibitzer, nebo dokonce, a to se mně líbilo, Anna Karafiátková, Vitip des Paul Karafiátec. No, že to takto fungovalo. No a potom se stalo občas, ale bývalo to, že byla žena v samostatném postavení. Kdy se to mohlo stát? Dospělá dcera samostatně hospodařila, to ostatně známe třeba z české literatury, když si vezmeme nějaké ty venkovské romány na povídky. Potom to mohla být vdova, anebo žena s vyšším postavením než její manžel. Znovu zdůrazním, bylo to v té době ojedinělé, ale bylo to možné. A jak to fungovalo? Děti a manžel se identifikovali vůči tady té mamince nebo manželce, protože ona měla to důležitější postavení. A zase se uplatňují stejné typy jako u mužů. Křestní jméno a příjmy příbuzné, provázené dalším údajem. Anna vdoviší Munko. Křestní jméno plus to posesivní adjektiv. Dorota Barbořina. Křestní jméno plus příjmy tvořené z adjektiva. Tady jsme si mysleli, že ta sleva asi bude patřit k té ženě. Křestní jméno a příjmy utvořené ze substantiva plus další údaj. Toto je jako velmi zajímavé, to je úplně stejné, jak když se tam popisoval nějaký ten muž. Anna Mlynářka Skalická. Tak samostatné jméno mlynářky mám několikrát. Několik mlynářek, které skutečně spravovali sami mlýn a nebyly identifikovány žádnému muži, asi pět jich znám. A potom je tu ještě jeden doklad. Doplácet Kateřině Klíčnici, její milostivé paní, a potom ta Kateřina už funguje jako Kateřina Klíčnice. Tak je to stejně jako Matuš Řezník, že? No a potom je křestní jméno a příjmy, které lokalizuje Alena z Vítkovic. No a samozřejmě metronymika, ale tady jsem vybrala z Beneše Mikuláš, Anička, Kovář. Tyto závěry potvrzují novější výzkumy. Já jsem teď zadala diplomovou práci pojmenování žen v první polovině 17. století, že předtím jsem vždycky zkoumala ta jména jako celé. A Tereza Vašáková tu práci obhájila na A, kdo se na to chce podívat, samozřejmě je to na internetu, na fakultě. Jaký si vzala materiál? Základy starého listopisu pražského.
Na jedné straně, to znamená bohaté měšťanky, po případě nějaké ty řemeslnice, a na straně druhé Smolné Pídi, kde byla spíš ta venkovská vrstva a spíše ta vrstva chudší. A srovnávala, jaké ty typy pojmenování jsou. Samozřejmě, že se omezila jenom na ten úsek té poloviny 17. století, jenom to z toho věkce. Nemůžu o tom tady déle mluvit, ale chtěla bych ukázat, jaké byly nejčastější typy. Tak prosím, v té Praze byly nejčastější typy. Alena Vltavská, Magdalena Zubatá, Magdalena Petrová, Hedvika Longová, Doktorová, Štefková, Vešperka, Barbora Ulrichin. Ano, vidíte, že to nejčastější bylo, že když už ty ženy, ať už pomůži nebo to samostatné, a už to směřovalo v polovině 17. století k tomu dvoučlenému pojmenování. No a máme tady křestní jméno z povolání, věnečnice, kolegyně to našla, že to skutečně bylo, ta žena prodávala věnce a byla je tak dále. Nejčastější typy ve smolných knihách, takže tam jsme našli velmi málo z toho úseku poloviny 17. století, jenom 10 jmen. A když se na to podíváte, tak z těch 10 polovička už má to přijde. A různé podoby. Je tam ka, je tam ova a je tam ova. Že tam někdy nestály ty ženy za to tomu písaři, že tam nechali jenom to příjmy, svědčí jednak o tom, že to byla nějaká chudá děvečka, a za druhé, že vlastně už to příjmy nabývalo té identifikační funkce ve větší míře a už to směřovalo k tomu, že by to směřovalo k té pojící. No a křestní jméno a označení bydliště je tady logické, protože to byly ženy, které nepocházely z té velké Bíteše. Tak ten písař to tam vyznačil. Táborská kniha Černá, tam bylo 16 jmen a je to stejné. Buď tam vystupují ženy jenom pod přímým, nebo tam mají, a zase je tam kapová. Když má žena významné postavení ve vesnici, jako byla porodní bába, Alžběta baba, Moravka Šenkýřka. No a když se je potřeba označit dceru té Anny, tak je Anna, dcera Alžběty baby. Stejně tak jako velká mlynářka, to nás nejvíce potěšilo, figurovala úplně bez jména, jenom velká mlynářka. Všichni věděli o koho jde. Ano, bylo to tam jako několikrát, tak to se nám velmi líbilo. Největší zastoupení se sufixy ova a ova svědčí o tom, že vývoj ženských pojmenování směřuje k ustálení typu křestní jméno a příjmy se sufixem ova, později ova, který v dalších stoletích převládl a nakonec se stal základní podobou ženských příjmení. Já si bych vám chtěla ukázat, jak ten proces je pěkně vidět na některých jménech. V roce 1574 osiřela Dorota a bylo tam zapsáno, v Dorotě sirotku po nepoštíku odehnal. Za dva roky už byla Dorotě sirotku Odehnalovýmu. O rok později Dorotě Odehnalově dceři napravě zůstává a o rok později Dorotě Odehnalově napravě zůstává. Takže krásně vidíte, jak to vlastně postupuje. Podobně Kateřina Jiříka Fordalského končí až Kateřina Fordalská. Jaké poučení z minulosti si tedy můžeme odnést pro přítomnost? Z historického pohledu se posesivní sufix ova nejeví jako dehonestující. Podoby se sufixem ova vznikaly často tou elipsou, jak jsme si ukázali. A podle mého názoru a zkušeností, že jsem těch dokladů a těch identifikací přečetla velké množství, tak vyjádření příbuzenského vztahu k manželovi nebylo myšleno jako dehonestující. Doloží to třeba tento příklad. Voršila z Cimperku Jiříka Škréty Šotnovského z Záboříc, manželka měšťka starého města pražského. Podle mě to plní prestižní funkci. Není to, ona se k němu hlásí, že má tedy významného manžela. Zkušenosti z jiné třídy pro prý. Ten sufix ova neznamená ve vlastních jménem jenom vlastnění, protože vztah k nějaké osobě. Podívejte, jak to vypadá v pomyslných jménech. Samozřejmě, když je něco kovářův majetek, kovářovo pole, tak většinou to ten kovář vlastní. Ale zase to nebylo vždycky. Učitelova, ale učitel se tudy rád procházel. Vůbec to nebyl jeho majetek. Preisslerova alej. Alej byla zřízena za působení Heiného Preisslera. Herodku žlíbek. Les, v němž Herodek zabil chlapce.
Líškova cesta, cesta nazvaná podle majitele pozemí, že ty motivace jsou úplně jiné. Druhé poučení alespoň ke zvážení. Z historického pohledu se přechylovací schova nejeví jako demonstrace. Já neříkám, jak se vnímá dnes, ale z toho historického pohledu mi to opravdu po zkušenostech s tím materiálem nepřipadá. Wolfra Prajerová, vdova po panu Michalovi Prajerovi, měštěnímu starého města Prostě. Opět se vlastně zdobí tím titulem svého manžela. No a přechylování je běžné i apelativ šéfová, krejčová, mistrová. To jsou běžně užívaná slova. No a abych dodala střelivo taky té druhé straně, tak já jsem se zamýšlela, potom jsem si uvědomila jednu věc, že chtít se přizpůsobit nějakému okolí, které já trošku považuji za prestižní, že? Dejme tomu západní Evropa, to už tady v minulosti bylo mockrát. Ale já ukážu jeden vliv, který vlastně změnil podobu našich příjmení. Mužských, ale je to stejný vliv. Ve 13. století byla synovská pojmenování, nebo dokonce ve 12. se sufixem ovic. Máme doloženo ten typ Jurik Jurikovic. Často vedle toho máme Jurik Filius Jurik, čili není pochyb, že jde o synovské pojmenování. Já jsem jich do 13. století našla asi 43 takových jmen. A byla to opravdu příliv, že ona nikdy nedala samostatně. Vždycky u toho bylo to oficiální jméno, než by tam bylo jenom ovic. A v 14. století tady těch jmen ubývá, no a pak úplně mizí. A vytrácejí se i ty jiné posesivní tvary. Já vím, že máme Janku, Petru a Janku, ale ve srovnání s těmi ostatními je to strašně málo, kolik my těch synovských pojmenování máme. A já jsem právě zdůrazňovala, jak tam byl ten Petr Špičkův nebo Pavel Špičkův, že za chvíli on se nazýval Špička. A dokonce to byl takový zvyk, že pokud on byl jako chlapec, to objevil jeden můj kolega, teda můj student, historik, ale on na to napsal studii, já jsem ho donutila, abych ho mohla citovat. Že on tam přišel na takové zajímavé věci, že když to bylo dítě, tak on byl Špičkův. A okamžikem, jak mu ten otec předal majetek, tak on už se jmenoval Špička. To znamená, že vlastně ta synovská jména u nás ustupovala. A už Jan Svoboda, a ona byla vytlačena jiným typem příjmení, a to podobně nominativem jména. Sám Svoboda říká, Jan Hostislav je vlastně Jan, syn Hostislav. Není tam žádný Jan Hostislavic. Ten ústup těch synovských pojmenování je velmi jako nápadný a myslím si, že rozhodně souhlasím se Svobodou, že jde o je středoevropský a západoevropský. A ta synovská pojmenování prostě u nás postupně vymizela. Kdybych měla čas, tak bych řekla, jak upadá občestvo u dnešních východních a jižních Slovánů, ale to já si teď můžu dovolit, mám jiné téma. Takže já bych dodala, že se tím česká příjmení hodně odlišují od slovanských jazyků. To znamená, ten zásah v tom 14. století nám podstatně změnil repertoár těch příjmení. Srovnejte si to třeba s ukrajinsky. Já jsem teď měla diplomovou práci česká ukrajinská příjmení, tam je samé synovské pojmenování. To vypadá úplně jinak. Závěr, takže nemůžu nikoho, bych nepranířovala za to, že chce, aby to v tom prostředí třeba nějak ladilo a bylo shodné. Jaké poučení si tedy z minulosti můžeme odnést pro současnost? Nebylo všechno tak, jak se dneska jeví. Vývoj antroponymy je těsně spojen s vývojem společnosti a reaguje na její potřeby. To platilo v minulosti a platí to i pro současnost, včetně podoby ženských příjmení. Děkuji vám za pozornost. Děkuji za konečnou přednášku. Máme čas na krátkou, ale zvláště krátkou diskusi, takže můžeme 3-4 otázky či poznámky položit a pak se budeme muset věnovat dalším věcem. Tak máme
nějaký příspěvek do diskuse? Jak z hlediska historického, tak z hlediska současného stavu. Můžete i z toho současného? No, prosím. Já bych chtěl poděkovat za velmi zajímavou přednášku, protože jsem se toho zeptal, jak jste mluvila o těch synovských příjmeních, jestli by nebylo možné za určitý takový specifický typ těch synovských příjmení považovat terminutiva, jako Petří, Petříček, jako synu. Říká se to, ale tam v těch písemnostech, já jsem toto vlastně vždycky ukládala těm historikům, že oni věděli, jak se dostat k těm příbuzným, no? Že to tam to tedy nějak, mohlo by to být, ale je to zase jenom ten nominativ, není to zvláštní nějaký ten patronymický sufix. Říká se to sám Rudolf Šrámek, říkal, že jemu říkali Šrámeček, a že mnohá ta jména, taky na východní Moravě, tam se jak jsou ti Josef Vítkovi a ti, tam by taky mohla být synovská. Není to úplně pravidlem, ale může to být. Stejně tak jako samozřejmě zbytky těch synovských pojmenování jsou, ale je jich velice málo ve srovnání s tím, jak to vypadá v těch. Ještě rozpustí někdo další. Pokud je ta synovská příjmení, tak je určitě zajímavé, že jste říkala střední a západní Evropa, že to potlačila, ale třeba severní, jako severní Evropu je to prostě naprosto zásadní. Tam vlastně to son nebo sun nebo podobně je například dominantní, že v islámštině je to rozlišování syn, dcera a vlastně se tam nedění příjmení, ale uvádí se to, jestli syn někoho, dcera někoho. Takže myslím, že je zajímavé, že tam se to evidentně vyměnilo úplně jinak. To ano, já si myslím, že ta, on právě Svoboda tam uvádí, aspoň tedy za ta 60. leta minulého století, že to ještě nemá slovenština a nemá to lužická slovenština. Jinak jako všude nějaké ty pohledy, ta synovská. Ono v podstatě jsou to taky synovská pojmenování. Je to ten nominativ, který zatím je, ale prostě oprostilo se tady od těch různých synovských a co se týče toho občanstva, tak to mě velice zaujalo, že když jsem dlouhé roky dělala vedoucí ústavu, tak když chtěl třeba nějaký někdo z východní nebo z jižních Slovanů k nám přijet a chtěla, aby ho pozvala, tak mě psala takový soukromý oficiální dopis a jsem si všimla, že ani Rusové, ani Ukrajinci tam nepíšou to občanstvo. Tak jsem se jich potom ptala a oni říkali, i Bulhaři mi to říkali, že prostě to občanstvo je závazné v těch dokladech, a jak jakmile oni se dostanou podle nich do západní Evropy, protože my jsme pro ně už západ, to mě někdo těch sovětských ruských studentů řeklo, tak oni vlastně to občanstvo vůbec nepožívají. Taky jste to vypozorovali, že? A já jsem si jich šla jako ptát, že jsem měla strach, už to bylo všechno, abych jich jako neurazila, že jsem třeba je takto nazval, říkali ne, je to pravda, jakmile se dostáváme do toho prostředí. Takže já dovedu pochopit třeba Janu Novák z toho. Já jsem vám chtěla ukázat jenom, jak je to všechno spojeno s tou společností. To, jako, to pohlaví je tam dané dodatečně, ale ta společnost, a já si myslím, že i v dnešní době, na to se nedá opravdu jednoznačně odpovědět, tak já si myslím, že i v dnešní době prostě si ten společenský tlak vždycky žádá to, co potřebuje. Mně osobně by stačilo to, co když si psal pan doktor Štěpán, já jsem se s tím velice stotožnila, já jsem to psal, myslím, tam ten váš plánek, jak jste se k tomu když si vyjadřoval, těm jménům. Mně by to tak stačilo, ale pokud někdo má pocit, že to má. Prostě pak já, když jsem si uvědomila tady ten vztah s tím, s tou západní Evropou, jsem si říkal, tak proč se vlastně to si děje vždycky. Takže já bych tomu neviděla žádné něco tragického. Jméno především má pojmenovat a identifikovat, to je nejdůležitější. Jenomže tím, že to se vztahuje k lidem, tak to táhne sebou osudy těch lidí. A v tom je ten problém, ale na druhé straně to je ta onomastika zajímavá, že tam zatím stojí tím. Tak děkuji, možná i ještě řekněme jeden dotaz, si můžeme dovolit, tak si můžeme skončit, ale nechci nikoho nutit, pokud nemáte otázky. Tak já nemám dotaz, já mám jenom doplnění. Setkávala jsem se s tím, že
obyvatelé Ruska a Ukrajiny, když chtěli jít na západ, a tedy měli pas, tak požadovali, aby jim tam nemyslali to účastnost. Ale tamnější úřady zcela nekompromisně trvali na to, aby tam to účastnost měli a oni teda už tady nevěděli, jak se ho zbavili, pokud teda nezískali pak české účastnosti, to bylo řešeno jinak. Takže vím, že je to účastnost jako se splývá s nějakým prostředím, které někdo považuje za prestižnější, tak se s tím snaží zžít a já jsem si to uvědomila, že ani jedno, ani druhé nemůžeme mít. Že? Já jsem byla, teďka, než jsem šla, tak jsem byla na kávě někde na Staroměstském náměstí a tam se se mnou dal ten vedoucí do řeči a teď říkal, kam jdu, nebo něco, tak já jsem říkala, že byli karolinský pojmenovali a tam chlapi spustili lamentaci na ova a teď jim to dejte těm feministkám, že? Dostala jsem levnější kafe, že jsem byla první host. To mě teda pověřili, že mám tady všem jako vynadat, že co teda s tím ova, jako je. A to byli mladí, 40. Takže ono to vlastně pořád hýbe to společnosti, ať to bude uzákoněné nebo ne. Ale já si myslím, že tady je důležité být smířlivý k jednomu i k druhému. Ono vlastně, jak to říká kolegyně Boháčová, že teďka ona je největší odbornice na takové ty patenty, že ona to studuje, já jsem jí pověřila jako historička. Tak tam vlastně je to tak, že se tam vůbec o to ova nejednou, že? Tam vlastně se nějak jenom řešila dědičnost a tam ten vztah k tomu majetku. Myslím si, že to není tak úplně nejdůležitější téma České republice, ale věřím, že by takže já bych chtěl mnohokrát poděkovat.